Hlavním sponzorem magazínu Touchdown je Kitford Praha, SRO, český výrobce tmelu, barev a laků nejvyšší kvality. Dalšími partnery jsou Auto ISR, Help Stavby, Bike Athletic a Wilson. Když se sezona v americkém fotbalu rozběhne, tak je opravdu na co se dívat a magazín Touchdown je tu o toho, aby vás upozornil na zajímavosti, které nabízí tahleta dynamická hra. Ve druhém díle se můžete těšit třeba na reportáže z některých zápasů České ligy amerického fotbalu. Ukážeme vám, co to znamená být v americkém fotbalu running backem a představíme vám také v portrétu některou z osobností České ligy. A to rozhodně není všechno. Druhý díl Touchdownu začíná, hezky se bavte. Americký fotbal hrají dva 11členné týmy, které se dělí na útok a obranu. Utkání se odehrává na 100-yardovém hřišti. Základní úkol útoku spočívá v překonání vyznačené 10-yardové vzdálenosti, na kterou má 4 pokusy, takzvané downy. Pokud týmu po třetím pokusu stále několik yardů zbývá, podle pozice na hřišti míč většinou buď soupeři odkopem vrací, nebo se pokusí o field goal za 3 body. Když útok dopraví míč do soupeřovy endzóny, zaznamenává touchdown a připisuje si 6 bodů. Poté následuje rozehrání z 3-yardové linie, které ve většině případů vede ke kopu oceněnému dalším bodem. V některých případech se tým snaží míč znovu dopravit do endzóny a připsat si 2 body díky takzvané konverzi. V útoku najdeme přední 5členou linii. Na středu je centr, který takzvaným snapem uvádí míč do hry. Hráči typu offensive guard a offensive tackle blokují obranu a chrání svého quarterbacka. K ním se může přidávat ještě hráč typu tight end, který také blokuje nebo přijímá kratší pasy. Quarterback platí za ústřední postavu útoku, hlásí akce, volí varianty postupu a přihrává. Jeho cílem je buď running back, který má za úkol s míčem běžet, nebo wide receiver, který přijímá dlouhé přihrávky. V obraně najdeme hráče defensive end a defensive tackle, kteří vytváří tlak na quarterbacka. Za nimi operují linebackři, kteří plní variabilní úkoly. Zastavují běžícího hráče, můžou také krýt wide receivery, což je primárně úkolem pro cornerbacka, který je jakýmsi obraným stínem wide receivera. Poslední instancí je pak nejvzdálenější obranný post typu safety. Prvním vydáním Touchdownu jsme si zmapovali historický 20-letý vývoj amerického fotbalu u nás. Tentokrát se zaměříme na výhled do budoucnosti, což je otázka především členské základny a výchovy mládeže. Co obnáší práce s mládeží, jak mladou generaci ke sportu přilákat a jak americký fotbal noví zájemci vůbec vnímají a proč se zrovna pro něj rozhodli, to vše se snažil magazín Touchdown zjistit. Americký fotbal je v tomhle trošku specifický, protože se tady střetávají dvě úrovně, jedna je klasická česká a jedna je právě ta americká. Ta klasická česká je v současné době asi na bázi toho, že jako v ostatních jiných sportech těch mladých lidí není dostatek, jsou slabší ročníky a ještě na druhou stranu těch sportů je v České republice čím dál tím víc, to znamená, že od těch míň lidí se pere víc sportů a těch lidí, kteří nakonec zůstanou na americký fotbal, je mnohem méně, než bývalo třeba před 10, před 15 lety. A zároveň s tím právě se odvíjí ta americká linie, že to je tak specifický sport, který vyžaduje úplně jiné hodnoty, úplně jinou disciplínu než většina sportů, který známe od nás. Fotbal tě musí chytnout. Tady my jako Češi si myslím, že na fotbal ještě pořád nemáme, ještě jsme nevychovali tu generaci, která by na to měla hlavu, že jako už prahnou potom, aby hráli fotbal. Teďka tady přijdou lidi, kteří to zkouší, kteří to ale zase nemají náturu, že prostě 2 roky trvá, než ten hráč se dostane na nějaké úrovně. A ona to nemá tu, jak to řek, vytrvalost a odolnost, aby zůstala, že na tom tréninku prostě bude ten druhý nebo třetí receiver, že v zápase se na něho málo kdy hodí nebo se nedostane na hřišti, ale musí. A je to o tom, že ti lidi prostě musí chtít. Jako pro mě jako trenér juniorku musí být víc jako mentor. Jo? Jako, ne, on není jako táta, on není jako brácha, on je něco mezi tými a je jako mentor. To znamená, že jako často jako já musím najít nejlepší způsob, jak motivovat hráče, jo? Aby byli na trénincích, aby nás poslouchali a
Ale myslím, že to je nejtěžší práce, že jako učit něco úplně jiného. Protože u amerického fotbalu jako my máme úplně jiné myšlenky, než jako třeba v hokeji nebo v normálním fotbalu. Jo? Nebo soccer, říkáme v Americe. A třeba jako ten sport, americký fotbal, to je jako to je podle mě nejlepší týmový sport na světě. Jo, protože třeba jako soccer. A jestli to je hvězda tam, bez dobrých spoluhráčů, ještě může vypadat jako hvězda. Ale v americkém fotbalu, jestli my máme hvězdu a on nemá dobré, alespoň průměrné spoluhráče, on nemůže dělat nic. To znamená, že jako často se učíme, že hele, to je něco víc než jako tamtí jiné sporty, jo. Potřebujeme každého hráče. A to je ten důvod, proč musíme mít nejlepší účast na juniorcích, trénincích, jo? Hlavně nejtěžší trénovat u nás tu juniorku je v tom, že ty hráči jsou v rozmezí 15-19 let. A samozřejmě, kdo má ty hráče starší, tak ty hráči jsou prostě líp na tom fyzicky i psychicky. Jo? Takže tým, který bude mít nejvíc těch 18-19 letech, tak je vždycky ve výhodě. Nevýhoda oproti těm tradičním sportům, jako je fotbal, hokej, cokoliv, co se tady u nás hraje, je, že nám přicházejí kluci, kteří chtějí hrát americký fotbal, ale vůbec neznají ani základy pravidel, žádná technika. V normálním sokru klasickým to každý nějak umíme, všichni jsme to hráli, tady to je prostě úplně něco novýho. Ono vůbec jako v současné době asi ta sportovní připravenost mládeže pro jakýkoliv sport je poměrně nízká. Jo, vidíme tam, že tam občas přijde kluk, který fakt má problém udělat klik, jo, nebo když děláme nějaký předsezónní testy na bench pressu, tak ten rozptyl je 0 až třeba 60 opakování. Jo? A musíme prostě pracovat s tím, co máme. Určitě bychom radši, aby jsme měli víc jakoby super atletů a v momentě, kdy tam přijde nějaký sportovní talent, tak opravdu vyčnívá, je to vidět a je dobrý, když se k tomu takovýhle kluci jakoby věnujou. Já myslím, že nastartovaný jsme správným směrem, bude to samozřejmě ještě pár let trvat chvíli, bude tam spoustu práce zatím, ale jestliže budeme pokračovat tak, jak jsme to nastavili před nějakými 2-3 lety, tak myslím, že na konci nás čeká zářná budoucnost. Já bych vám rád představil povinnou výstroj amerického fotbalisty. Základní částí jsou elastické kalhoty, které obsahují výplně, jsou to chrániče stehen, boku a hýždě. Další důležitou součástí, asi nejdůležitější, je helma, která musí povinně obsahovat chránič zubů. Dále to jsou chrániče ramen. V neposlední řadě to jsou zápasové kalhoty, které obsahují chrániče kolen, kopačky a poslední je dres, který se navlíká na ramena. Strojení hráče začíná od spoda. Kopačky, podkolenky, zápasové kalhoty, které obsahují chrániče kolen. Další jdou na řadu ramena, s kterým vám do pomoci parťák z týmu, jelikož nasazování těch pásků je trošku komplikovaný. Je potřeba je pořádně utáhnout. Za normálních okolností by byl na ramenou navlečený zápasový dres, který se navlíká souběžně s chrániči ramen. V neposlední řadě je tady helma, která se skládá ze 4 částí. Vlastní skeleton helmy, mřížka, chránič brady a chránič zubů. Helmu je potřeba řádně utáhnout, aby nám při nárazu nespadla z hlavy. Nejjednodušší a zároveň nejvíce jednoznačné utkání se hrály ve svém pátém vystoupení v rámci rakouské ligy pražští Panteři. O diametrálně rozdílné herní úrovni mezi Pantery a Bíky ze Salzburku napověděly úvodní minuty a první touchdownová akce. Slabou rakouskou obranu pokořil během přes téměř 3/4 hřiště fullback Miroslav Dopita. Cestou urazil parádních 64 jardů. Když pak při následném útoku hostů zachytil rakouský pas Petr Švanda a proměnil interception dalších 6 bodů, bylo jasné, že provoz na hřišti se bude ubírat pouze jedním směrem. Skóre po první čtvrtině bylo 34-0.
Účinnost ranové hry Panterů a naprostou neschopnost salzburské defenzivy pak doložila akce ze druhé části, po které skóroval running back Ondřej Výšek. Brilantní zápas sehrál mladý quarterback Panterů Stanislav Tománek. Tohle byl jeho druhý uběhnutý touchdown v zápase, pro který překonal vzdálenost 25 yardů a rozhodně nebyl posledním. Tománek kromě běhání plnil i svou základní povinnost, tedy přihrávky. Po akci Já na bráchu, brácha do touchdownu, skóroval wide receiver Jakub Tománek. Panteři nakonec úhrně naběhali vynikajících 308 yardů. Nejlepším domácím hráčem se v tomto statistickém ukazateli stal zmiňovaný quarterback Stanislav Tománek, který zkompletoval 11 ze 13 pasů a k tomu přidal 4 uběhnuté touchdowny a 126 naběhaných yardů. S mimořádným průměrem 21 yardů na jeden pokus. Panteři si tedy připsali v rakouské sezóně druhou výhru. Salzburské Bíky rozprášili poměrem 79-0. Hráli jsme proti asi nejslabšímu týmu z rakouské ligy, ten výsledek je 79-0. Zahráli se všichni a přijelo jich hrozně málo a to bylo asi jako klíčový v podstatě. Salzburg za celý zápas udělal jenom jeden první down, offense nám šlapala velmi dobře, podařilo se nám využít všechny náhradníky a všechny hráče, takže z našeho pohledu také velmi snadné vítězství. Po nejvýraznějším vítězství letošní sezony nad Salzburgem Panteři zakončili svůj druhý rok v rakouské lize porážku na půdě týmu Graz Giants. Oproti loňskému ročníku si Panthers pohoršili zápasovou bilanci o jednu výhru. Se dvěma úspěchy a čtyřmi porážkami jim v kvalitní rakouské soutěži patří pátá příčka. Na play-off tedy pražský tým ani letos nedosáhl. Semifinálové dvojice tvoří Raiders a Dragons a Vikings budou hrát proti Giants. O tom, jak bude vypadat utkání čtvrtého kola České ligy amerického fotbalu mezi týmy Prague Blackhawks a Brno Alligators, napověděl na stadionu v Hostivaři hned úvodní drive hostů hrajících v zeleném. Za stavu 0-7 při své druhé útočné akci Alligátoři ztratili míč a takzvaný fumble je hodně brzy mrzel. Do hry se vrátil útok Blackhawks a z následného rozehrání překonal tight end Petr Datel vzdálenost 29 yardů a získal pro domácí druhý touchdown. Po následném úspěšném extra pointu tedy skóre záhy vykazovalo hodnotu 14-0 a na domácí straně tento údaj rychle rostl. Pro Alligátory jakoby na hřišti vyrostla zeď, kterou ne a ne překonat. Tou zdí byla samozřejmě výborná domácí defenziva, která hosty v podstatě za celý zápas nepustila přes polovinu. Naopak útok Blackhawks šlapal přesně a domácím svědčila hra po zemi, kterou brněnská obrana nedokázala eliminovat. Running back Pavel Tumpach pěkným během založil pro černé jestřáby slibnou útočnou pozici, aby z ní pak sám doběhl pro třetí touchdown, který uzavřel první čtvrtinu 24-0. Druhé dějství nebylo bodově tak bohaté, nicméně odkrylo další rozdíly ve výkonu obou týmů. Kromě útoku a obrany Brno zaostávalo také v činnosti tzv. Speciálních týmů. Po odkopu neboli pantu domácích totiž Brno vyprodukovalo další fumble a Petr Datel si po rozestavení útoku našel cestu ke svému druhému touchdownu v zápase 31-0. Doběhové a nakonec i bodové statistiky se ve třetí části zapsal také domácí quarterback Ferny Garza, který se postaral o velmi slušný 30-yardový běh a v pořadí už pátý touchdown Blackhawks. Třetí čtvrtinu pak zakončila další brněnská minela, po které si touchdown připsal člen domácího special týmu Michal Vondráček. Tečku za jednoznačným utkáním učinil running back Tomáš Bartoš a pražský tým získal v nové domácí sezóně druhou jasnou výhru. Tentokrát měla hodnotu 58-0. Naopak Brno neuspělo ani v jednom z odehraných 4 zápasů. Protože já se snažím třeba hrát zápas od začátku do konce prostě naplno a kdyby jsme to pustili, tak by to zase pro trenéra bylo špatný, říkal nám prostě, ať hrajeme do konce, takže prostě snažíme se hrát do konce. Tak určitě to jsou individuální chyby. Máme hodně mladý a nový tým a ta chyba toho každého prostě dělá hrozně moc. Když to udělá jeden člověk, stane se, to se stává pořád, ale jak to udělá prostě půlka týmu, tak je to velice viditelné a poznatelné, jako dneska to i vidět bylo a tak to dopadlo. No.
Pražští Black Hawks už vysokou výhru zaznamenali v zápase třetího kola, kdy deklasovali rivaly z Lions. Aligátoři zas utrpěli debakl na půdě Bratislavy. Monarchové ze Slovenska se jinak prezentují velmi přesvědčivě. Proti Ostravě dokázali zopakovat výkon a téměř i výsledek z prvního kola. Ostrava pak v pátém kole cestovala do Prahy, kde se proti defenzivě Panterů ani jednou neprosadila. Zatím posledním hracím týdnu jsme zaregistrovali znovu vysokou výhru Black Hawks, tentokrát v Brně, a také úspěch Panterů na hřišti do té doby neporažené Bratislavy. Tabulce vévodí neporažené pražské duo Panthers Black Hawks. Panteři mají o jeden zápas navíc a vzájemný souboj těchto týmů vám v reportáži nabídneme v dalším touchdownu. Třetí pozice patří Bratislavě, čtvrtá je Ostrava, týmy Prague Lions a Brno Alligators zatím na své výhry čekají. Běhám hodně, běhám rád. Asi nějak takhle by mohlo znít základní motto každého running backa. V útočné fázi hry se jedná o hráče, který po rozehrávce přijímá míč od quarterbacka a během se snaží překonat dotírající obranu. Musíme si ale uvědomit, že zdánlivě jednoduchý úkon se odehrává v kontextu přelidněného a malého prostoru. Víceméně running back v této době je hodně všestranná jakoby osoba nebo hráč na tom hřišti. Jde vlastně hlavně o běhání, o tu běhací část té hry, znamená dostat míč od quarterbacka a buď to přímo přes vlastně ty největší hráče, přes lineu, anebo okolo doběhnout co nejdál. A buď to udělat rovnou touchdown, nebo posunout ten celý tým dál, aby se dalo hrát. Případně, což je zase druhá část running backa, pomáhat quarterbackovi a blokovat vlastně přicházející hráče z obrany. Určitě by měl být rychlej, bytej obratnej, asi mít trošku orientaci v prostoru a asi se hodí taky, když ten člověk je menší a měl níž těžiště a víc udržel. Je to vlastně o tréninku, proto ty tréninky na ten náš sport jsou docela náročný, že je to opakování, drily, opakování, je důležitý prostě hodně trénovat, nejde prostě, aby člověk třeba měl jenom dispozice k běhání, nebo byl dobrý nějaký atlet, nebo nějaký, nevím, je to o drilech, aby člověk si nadriloval tyhle ty speciální akce, aby tam není čas moc přemýšlet, moc musí splnit přesně ten daný úkol, přesně tu hru, a už potom se z toho vytříbí ty dobrý daný beci a špatný daný beci, který i přes tyhle ty nadrcený akce pak tam najdou, dají tomu něco víc, to rozhodnutí té vteřině prostě udělat ten side step doprava nebo doleva nebo vybrat tu díru, ale základem je prostě nadrilovaná akce, přesně každý ví, co má dělat a splnit přesně ten úkol. To všechno už daný, jako přesně kam se má běžet, kdo bude koho blokovat, tím pádem ten running back si za ty bloky své blokaře musí schovat a dle toho si vyhledat tu díru, případnou díru a běžet dál. No, co přemýšlím já v prvé řadě, abych chytl balón, aby mi nevypadl. No. Po případě dál už ty bloky vidím a čtuje a je to docela rychlost, takže je to taky možná i o tom trošičku, o tom instinktu. No. Máme dohodnutý signál a sami tam trošku zavře ta cesta, ale tak se snažím prostě to vkatnout a snažím se najít další díru, ale je to takisto o tom celom, o tom play, to znamená niekedy, keď vidím, že sú tam hráči, vrazím takisto do tej diery proste, lebo je tam dosť možnosť, že v tej chvíli, v tej stotine sa to vlastne otvorí a ten beh môže pokračovať. No, tak ja si myslím, že to bude tak aspoň z toho opakování, že by ta akce chtěla, aby se to fakt zažila linea s running backem dohromady, pěkně, musí se to prostě umět. Mně přijde fotbal, že je něco jako šachy prostě, že se dlouho se připravuje a promýšlí tak a pak se jako že provede. Víceméně hodně důležitý je mít jakoby přehled o té hře, to znamená, pokud ten running back zrovna běží s míčem, musí si umět najít prostor, kam zrovna běžet a vyhnout se tak obráncům. Do toho samozřejmě hodně potom patří právě ta atletická vybavenost, umět se vyhnout, být rychlý a tak dále. Zkušený quarterback Ostravy Steelers Alan Kosňovský se může jako jeden z mála českých hráčů pochlubit unikátním mistrovským úlovkem. V roce 1997 totiž Ostrava ve finále České ligy porazila pražské Pantery a bylo to naposledy, co titul získal jiný než pražský tým. Kosňovský je navíc platný i pro český reprezentační výběr a své zkušenosti chce předávat dál. Já jsem se dostal přes házenou, potažmo přes bratra, který začal v 95. tehdy ještě v Ostravě za klub Eagles Ostrava. Byl jeden z těch prvních týmů, které vznikaly v Ostravě.
A na jednu zimní přípravu jsem prostě šel s nima trénovat a byli tam tehdy američtí trenéři. Mi bylo 16 let a oni prostě viděli ve mně ten potenciál z toho, jak jsem měl vyházenou ruku, jak jsem prostě házel, jak jsem dokázal, i když ne technicky hodit ten balón, ale do těch míst, co potřebovali, takže od toho jsem, tam si mě vybrali, 2 roky jsem hrál současně i házenou i americký fotbal a pak už se to převelo už čistě na americký fotbal a zůstal jsem u fotbalu. Nejdůležitější si myslím ta komplexnost, tam musí člověka chytnout, pokud chce. Určitě americký fotbal je nejpropracovanější sport podle mě. Máš tam atletickou, sílovou přípravu, potřebuje všechno, vytrvalost, sílu, rychlost, na každou pozici. Je to od celý sezona ti skončí po nějakých 3-4 měsících, máš měsíc volna a už nabíháš na novou podle plánu na přípravu a je to o tom, jak ti lidi chtějí a co chtějí dělat. No. Před rokem prostě tak nějak kluci se rozhodli, že už by bylo dobré, aby to bylo v Ostravě, přece jenom je to velké město, kde by měl být ten potenciál. Ten fotbal tam nějakou tradici měl, relativně dlouhou. Rozhodli se, já jsem vlastně předtím půl roku skončil aktivní kariéru, říkal jsem, že už nebudu hrát, ale zase dostal jsem ten impuls, bylo tam 10-15 lidí, kteří chtěli, udělali se nábory pomaličku. Je to pomalá, dlouhá cesta, ale dali jsme si ty plány na 2-3 roky a nemá smysl někam spěchat. Ne? Já už mám ten impuls pro mě to, že můžu dát někomu něco, co už jsem se naučil. Jo? Ať je to za ty roky, jezdím vlastně na všechny kempy, když jsou nějaké semináře, snažím se někde jet a snažím se prostě těm lidem něco dát. Ať je to prostě na tom tréninku, jestli za mnou přijde 5 lidí, chcou si házet jenom balonem, ať je naučí házet balonem, nebo potom se dělají nějaké kempy, nějaké tady to. Je to prostě, když vidíš na těch lidech, že je to baví a že opravdu co řekneš, tak to dělají, tak je to paráda. A to je to, co mě ještě drží u toho fotbalu. Jo? Nevím, je to ono. Prostě ta možnost dát někomu ještě tu, aby si vyzkoušel to, co jsem si vyzkoušel já a zažil to, co já. A nebo mě naopak ještě byl lepší než já. A to je potom asi ta největší odměna, ať už pro trenéra nebo pro někoho, když mu říct. Jo, tady toho jsem trénoval a podívej se, kde teďka je. A dokázal to a já jsem byl u toho. Závěr pořadu věnujeme soutěžní otázce, nejprve ale musíme vyhlásit vítěze za první díl. Přišla nám celá řada správných odpovědí, vítězem se ale může stát pouze jeden z vás a tím je pro tentokrát Jiří Homolka z Českých Budějovic, který vyhrává míč značky Wilson. Gratulujeme. A teď přidávám druhou soutěžní otázku. V dnešním díle jsme několikrát zmiňovali slovo running back a proto se vás ptám, jaký úkol má tento hráč v americkém fotbalu? Za A běhá s míčem, za B kope do míče, za C leští míče. Vaše odpovědi můžete posílat na známou adresu touchdown@caaf.cz a to do 21. června. A vítěz se tentokrát může těšit na tuhle čepici a tohle tričko, které do soutěže věnovala společnost Bike Athletic. Jako taková soutěžní motivace pro vás může sloužit tenhle certifikát, který do soutěže věnovala společnost Kidford Praha a který má hodnotu 10 000 korun. A na tuhletu částku budou mít nárok ti z vás, kteří se zapojí do soutěžení alespoň v 5 dílech touchdownu. Takže soutěžte, dívejte se na touchdown a mějte se fajn. Hlavním sponzorem magazínu Touchdown je Kidford Praha, SRO, český výrobce tmelů, barev a laků nejvyšší kvality. Dalšími partnery jsou Auto ISR, Help Stavby, Bike Athletic a Wilson.